Krásný den, já vás vítám u nového videa a tak, jak jsem avizovala minule, tak tohle video bude čistě povídací. Bude to video, kde vám předám nějaké rady, tipy nebo nějaké moje pravidla, díky kterým se mi podařilo zhubnout polovinu svojí váhy, nějakých 70 kilo. A tematicky je to takhle z kuchyně, z království, kde trávím spoustu času, ale hlavně kde se tvořil ten můj úspěch nebo velká většina toho úspěchu. Takže jsem si říkala, že by bylo fajn právě v kuchyni natáčet tohleto moje povídání. Na úvod chci říct jenom pár věcí. Já už tady nechci znova opakovat, kdo jsem, nebo jaká byla ta moje cesta, jaká byla moje nejvyšší váha, nebo tyhle ty informace ohledně mě a toho mého hubnutí. Takže pokud vůbec nevíte, kdo jsem, vidíte mě poprvé, tak vás odkážu na předchozí vlog, vlog číslo 8, kde vlastně povídám právě o tom, kolik jsem vážila, jak se mi podařilo zubnout, nebo kolik jsem spíš zubla, jaká je ta moje cesta, jaká nemoc mi přišla do cesty a tak nějak jako zhrnu ten svůj příběh. A pak bych taky chtěla říct, že nejsem vůbec žádný výživový poradce, nejsem odborník, nemám nic vystudovaný, nejsem lékař, prostě opravdu jako strava a výživa mě zajímá, studuji, ale jenom sama pro sebe, nemám žádný diplom, takže prosím vás, ty rady, které vám tady budu dávat, tak to berte v potaz. Je to moje zkušenost, to, co jsem si načetla, co jsem vyzkoušela a co fungovalo mně. Budu moc ráda, pokud to pomůže i vám, ať už se nacházíte v jakékoliv životní situaci. Jestli chcete zhubnout, nebo chcete jako žít víc zdravě, nebo chcete začít řešit stravu, nebo jste pořád zaciklení v nějakém kruhu, já nevím, záchvatový toho přejídání, nebo ať vás trápí cokoliv týkající se takhle jídla, zdraví, stravování, hubnutí. Tak budu moc ráda, že vám to pomůže, ale opravdu berte to tak, že nejsem specialista na výživu, nejsem odborník, nemám vystudovanou žádnou školu, takže je čistě jako na vás, co si z toho vezmete a jestli nějaký ty tipy třeba vyzkoušíte a doufám, že pokud ano, takže vám zafungují nebo vám pomůžou. Tak, to je na úvod takhle asi tak nějak všechno. Já tady mám u sebe telefon, protože tam mám napsaný takový tahák ty jednotlivý body, který vám tady chci říct a nechci to už nějak zdržovat, takže si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Jediný, co ještě, než přejdu úplně na ten první bod, co chci říct, budu se snažit, aby ty tipy nebo ty pravidla byly co nejvíc konkrétní, dávat vám tady i jako konkrétní příklady, ale nějaký ty tipy prostě jsou takový, jako že si to musíte každý přebrat sám v sobě, to je na tom to nejtěžší. A nedokážu vám říct konkrétně dělej tohle a stane se tohle, ale považuji za hrozně moc důležitý tedy zmínit právě i ty věci, které mě posunuly dál, které ale si každý musí najít sám, ale třeba vás ani nenapadne na těchto místech hledat. Tak jo, tak jdeme na to. Pravidlo číslo 1, které vám tady chci sdělit a které za mě je jedno opravdu z těch nejvíc důležitých, je to, že vše začíná v naší hlavě. Důvod, proč já jsem předtím tak nějak jako pořád hubla a vracela se zpátky na tu původní váhu nebo přibírala ještě víc a víc, byl v tom, že jsem vlastně jenom chtěla zhubnout. O nic jiného nešlo, neměla jsem v sobě nějaký odhodlání, nebyla jsem pevně rozhodnutá, neměla jsem nějaký plán nebo nějakou vizi a cíl. To je za mě něco strašně moc důležitého. Pokud se vydáte na jakoukoliv cestu, kde chcete změnit svoje stravovací návyky nebo nějaký životní styl, který jste do téhle doby prostě tak žili a ve kterým už vám není dobře, tak vy se musíte primárně rozhodnout. Musíte vědět, proč to děláte a jaký je ten důvod a když bude těžko a budete to chtít vzdát, taková chvíle prostě přijde, tak se vrátit k tomu důvodu právě proč. V okamžiku, kdy se takhle rozhodnete a víte přesně, jako co je vaším cílem a že dál už nemůžete pokračovat tak, jak jste žili doteď, tak vám ta cesta půjde mnohem snadněji. Za mě jako motivace, elán a rozhodnutí jít do toho je totální základ a pokud vás k tomu bude nutit někdo jiný, nebo byste si říkali, tyjo, měla bych asi teda těch 10 kilo zhubnout, ale necítíte to tak, tak se do toho vůbec ani nepouštějte a prostě počkejte na ten správný čas. Já sama jsem jako ve svojí hlavě hubla nebo tuhle tu cestu zahájila už mockrát, ale opravdu jsem si taky musela počkat na správný čas, na nějaký to zdravý naštvání se na sebe, to, že už jsem cítila, že opravdu takhle to dál nejde, už mi jako ruply nervy a saze a věděla jsem, že tentokrát už to jako dokážu. A tenhle ten pocit té vnitřní jako síly a toho odhodlání je hrozně moc důležitý. Nicméně není to všechno. Chci tady zmínit, že motivace je sice jako velká čarodějka a bez ní to úplně nejde, ale co je za mě mnohem víc důležitý, tak je disciplína.
musíte počítat s tím, že přijdou okamžiky, kdy se na to budete chtít vykašlat, kdy to bude jako zatraceně těžký, kdy třeba i selžete, prostě budete se přejídat jeden den, ale je důležité si to uvědomit a vrátit se vlastně zpátky na tu cestu, se který jste sešli. Disciplína prostě vám musí vydržet. Motivace časem odejde, to tak jako je, prostě ten začátek je takový jako přepálený a vy cítíte, jako že dokážete všechno, že ovládnete prostě svět a bude to v pohodě a už se vidíte v tom vysněném oblečení. To ale časem prostě zmizí nebo to bude slabší. Ale ta disciplína musí zůstat, protože bez ní prostě nedojdete toho svého konce a toho, co vlastně chcete dokázat, toho svého cíle. Pravidlo číslo 2 zní, že nové stravovací návyky jsem budovala postupně. Za mě nemá vůbec cenu dělat nějaké razantní řešení, to znamená říct si, že od zítřka začínáte nový životní styl, budete se stravovat jinak, do večera prostě do půlnoci sníst úplně na co přijdete a potom od půlnoci začít trpět, že najednou teď to začalo a teď už začíná jako ta hrůza. Abyste byli úspěšní, nebo abych já vlastně v té cestě byla úspěšná, tak jsem věděla, že na to opravdu musím velmi, velmi pomalu a velmi postupně. Co to znamená? Já jsem byla zvyklá večeřet opravdu jako velký kvantum jídla. Většinou jsem si dávala nějaký jako dezert a nějakou čokoládu a bramburky a prostě jako velkou porci. A tak jsem věděla, že kdybych udělala to, že od dalšího dne potom přestanu tohleto jíst a dám si jenom salát, rukolu a vejce, takže budu nešťastná a druhý den ráno už se zase prostě přejím a tím jako tam nějaká změna skončila. To znamená, že já vždycky s nadsázkou ve srandě říkám, že jsem postupně místo smažáku s hranolkama a s tatarkou začala jíst smažák s hranolkama a s pečivem a pak smažák a hranolky a salát. A pak jsem si dala smažák a tatarku a salát a pak už jenom smažák a salát a pak najednou jsem se podívala na ten talíř za nějaký měsíce nebo možná i za roky a byl tam ten salát třeba s tuňákem, s vejcem a k tomu třeba kousek nějakého kváskového chleba. Takže za mě další klíč k úspěchu je to, prostě netlačte na sebe, nechtějte výsledky jako okamžitě a i hned, ale přijměte, že to je vlastně naše nová cesta, váš nový životní styl, není to jako časově ohraničený, že teďka rok musíte trpět, abyste dosáhli nějakého svého úspěchu, ale buďte na sebe zhovývaví a hodní a uvědomte si, že tohle je váš nový život, nový životní styl a ty změny opravdu zavádějte velmi, velmi postupně. Pokud na začátku budete mít pocit, že vlastně nic moc jako neměníte, tak to se vám opravdu jen zdá, stačí opravdu malý krůčky. Pokud si budete chtít dál dát tu oblíbenou čokoládu, nebo vám prostě budou ty bramburky chybět, nebo vám bude chybět pečivo, nechte tomu čas, dejte si to pečivo k večeři a uvidíte, že pak jeden den se prostě otočíte a řeknete si: tyjo, a vlastně já jsem dneska měla na snídaní ovesnou kaši, nebo tvaroh, nebo ovoce, na oběd jsem měla třeba nějaký zapečený brambory s masem, nebo rybu s bramborovou kaší, nebo prostě cokoliv, čočku, nějakou nebo suzeným masem, prostě fakt jako cokoliv. A na večeři jsem si dala salát s bílkovinama a je mi jako fajn a vlastně moc jako nestrádám. K té kávě si občas dám ten dezert, já hubnu, jsem spokojená, jsem vyklidněná a děje se přesně to, co jsem chtěla, aby se stalo. Takže tohleto pravidlo. Já vlastně všech těch 10 pravidel, které tady budu říkat, považuji za totálně prostě jako základní a důležitý, ale tohle je taky jedno z těch, který mi strašně moc pomohlo, že na téhle cestě jsem byla úspěšná a neskončila ta cesta dřív, než vlastně začala. Pravidlo číslo 3 je takový, že jsem nesměla mít vůbec žádný pocit omezení. Jsem typ člověka, pro kterého to je důležitý a věřím, že pro většinu lidí, kteří chtějí takhle jako změnit stravovací návyky, tak nějaký pocit jako toho, co můžou a co nesmí a co je jakože špatný a nezdravý a co je zdravý a musí jíst, jako nepřinese nic moc dobrýho. To znamená, věděla jsem, že prostě jsou nějaký potraviny, které jsou víc vhodné, jsou potraviny, které třeba úplně jako nemusí jíst tolik, jak jsem jedla, ale když jsem na ně dostala chuť, tak jsem si je nezakazovala a normálně jsem si je dala. Maximálně jsem si prostě hlídala to množství, ale jak říkám, přirozeně už potom postupem času jsem vlastně ani neměla potřebu jako se tolik někdo dojídat nějakýma prostě nesmyslama nebo sladkostma nebo bramburkama a tak a postupně jsem vlastně najížděla na nějakou racionální stravu. Nicméně za mě není cesta udělat si opravdu seznam věcí, které už jako nesmíte jíst, nebo seznam věcí, do kterých se budete nutit. Pokud nemáte rádi třeba kotyč nebo nemáte rádi rajčata nebo nějaký druh ovoce a jenom proto, že jste si někde přečetli, jako že má málo sacharidů, málo cukru, nebo že je to zdravý, nebo že to má hodně bílkovin a minimum kalorií, tak to prostě nezačnete jíst.
vždycky musíte myslet na to, aby to jídlo pro vás prostě bylo fajn, abyste si ho užili a aby tam bylo to, co to tělo potřebuje, ale aby ta hlava se taky najedla. Pravidlo číslo 4. Žádnou potravinu jsem si nezakázala. To znamená, neexistoval pro mě žádný seznam věcí, které bych si řekla, že nesmím jíst. Naopak jsem si říkala, pokud budu mít chuť na pizzu, tak si ji dám, pokud na bramborky, tak si je dám, pokud na koláč, tak si ho dám. Jen prostě uvidím, jak to tělo na to bude reagovat. Nebudu si ho dávat v takovém množství nebo tak často, ale pokud opravdu budu cítit, že na to mám chuť, že mi to pomůže, tak žádný seznam zakázaných potravin nebyl. Pomůže vám to hrozně moc v tom, že se vám otevře jako mysl a hlava a nebudete ve stresu, uvolníte se a prostě budete to tak nějak přijímat tak, jak to jako jde. Pokud na sebe budete klást opravdu nějaké jako velké nároky a na začátku té cesty si budete říkat, co nesmíte, tak si opravdu, nebo jsem o tom přesvědčená, že si hrozně moc jako ublížíte, stížíte si tu cestu a málo kdy člověk dojde toho konce. Věřte mi, že to říkám jako člověk, který začínal 1000krát a 1000krát taky skončil. Pravidlo číslo 5 jsem tady už tak trošku jako nastínila a zní tak, že jsem postupně měnila ten poměr surovin nebo těch potravin, které jsem vlastně měla na talíři. Co si pod tím představit, pokud bych to měla říct úplně zjednodušeně, tak to, že jsem jako trošku tak jako odstraňovala ty nezdravé potraviny, rozumíme si, a víc jsem tam dávala ty, které samozřejmě tomu tělu něco dají. Bez té zeleniny to opravdu dle mého názoru úplně nejde, ale věřte mi, že se jako dá vybudovat kladný vztah k zelenině. Říká vám to někdo, kdo ji úplně nenáviděl a teď jako ji mám každý den na talíři a jsem s tím jako v pohodě, není to nic, že by šla nějak proti svým přesvědčení nebo prostě se do toho nějak nutila. Kdybych vám měla dát konkrétní příklad, tak když jsem třeba byla zvyklá večeřet, já nevím, 3 krajíce chleba s máslem, se šunkou, tak jsem postupně prostě dělala to, že jsem ubírala třeba z toho chleba, nebo jsem ty plátky dělala tenčí, nebo jsem máslo nahradila třeba žervé, přidávala jsem k tomu postupně zeleninu, kterou jsem měla ráda, dávala jsem k tomu třeba víc jako procentní masovou prostě šunku, nebo jsem místo toho potom si začala dělat vejce a najednou ten talíř se tak jako přirozeně tak nějak začal jako měnit zase bez pocitu nějakého omezení, protože jsem s tím byla jako v pohodě. A z toho talíře, kde byly 3 krajíce chleba, máslo a šunka, se stal třeba talíř, kde byla polovina zelenina, bylo tam nějaký vejce, byl tam nějaký sýr, kousek třeba nějakého kváskového chleba, pokapaný to bylo třeba olivovým olejem, nebo tam k tomu byly třeba olivy. Můžete si fakt představit jako cokoliv, to jen teďka, co mi tady takhle jako napadá, ale doufám, že mi rozumíte, že prostě ten talíř se začal jako proměňovat, ale zase postupně, tak, abych já s tím byla jako v pohodě. A měnilo se vlastně to jednotlivé složení té stravy. Pravidlo číslo 6 zní, že vždycky jsem měla na talíři něco, co mi opravdu chutná. Nebudeme si tady nic nalhávat, prostě tak nějak jako postupem zjistíte, který potraviny vašemu tělu dělají dobře, nebo kterých vlastně můžete sníst víc a jako ne, že by vám nechutnaly, ale berete to tak, jako že je to prostě součást nějaký vaší nový cesty, která dělá vašemu tělu dobře. Třeba pokud já nevím, máte rádi ledový salát, který ale bohužel toho tomu tělu úplně moc nedá, tak ho třeba chcete vyměnit, já nevím, za polníček nebo za nějaký mix salátů a tak dál, tak nebo za rukolu nebo za římský salát, to je jedno. Tak to jako uděláte, ale úplně jako, že byste skákali do stropu, tak to prostě neskáčete. A já jsem vždycky dělala to, že na tom talíři jsem chtěla mít i to, co mi opravdu udělá radost, co udělá radost i té mojí hlavě a nebudu mít zase pocit toho, že jsem vlastně jenom něco jako musela sníst a nemám z toho radost. Já většinou dávám příklad, protože já jsem velký, velký milovník sýru. Takže třeba pokud jsem věděla, že si na večeři připravím salát, dám si tam hodně zeleniny, tak jsem k tomu salátu si dala hermelín. Miluji rozpečený hermelín v troubě, to je prostě něco, co jako miluju. Nebo jsem si udělala míchaný vajíčka nebo volský oka a dala jsem si do nich rozpít tvarušky. To je taky něco prostě úžasného, je to fakt jako velká dobrota. Já tvarušky sama jako o sobě takhle, že bych se jako nakrájela a jedla, to nedělám, ale takhle rozpečený na pánvi s vejcem, prostě úplně delikatesa, výborný. Mají velký, velký obsah bílkovin, takže jako úplně fakt jako tvarušky jsou úžasný jídlo do redukce. Takže jsem si dala salát a k tomu takhle vejce, který miluju, nebo třeba ty tvarušky, nebo jsem si udělala nějaký, řekněme, takový jako obložený talíř k tomu. Dala jsem si tam třeba mortadelu, nějaký ajdám, nebo prostě emmental, nebo goudu, cokoliv, kousek třeba kváskovýho chleba. Vůbec jsem se nebála třeba dát si tam i trochu nějaký jako tatarky nebo tak, takže
opravdu jako jít do toho jako racionálně, tak nějak jako jsem na sebe netlačit nebo nevyvíjet zase zbytečný tlak, to, co už jsem tady říkala, a vždycky si na ten talíř dát i to, co si jako opravdu užijete, co máte rádi, co znáte z toho svého starého života. Nebo si můžete doma udělat třeba Caesar salát, ale vůbec není potřeba ho dělat bez zálivky a bez krutonů a bez masa a jíst tam vlastně jenom teda jako ten salát. Normálně si udělejte kuřecí prso, nakrájte si ho, dejte si tam ty krutony, udělejte si z toho, co máte rádi, prostě z chleba, z bagety, z rohlíku, to je jedno. Dejte si tam tu zálivku, vyrobte si ji, nebo si tam dejte třeba, nevím, hořčicovou zálivku, nebo prostě i medovou klidně, vůbec se nebojte jako tady těch sladidel a medu a prostě vůbec jako, pokud nebudete do sebe takhle do krku lít prostě každý den litr medu, tak se jako nic nestane, když si dáte jednu žičku do salátu. Takže opravdu to, co máte rádi, co dělá vaší duši dobře a co vám chutná a co tak nějak jako vás uzemní v tom, že ale jo, jako pochutnala jsem si, fakt to bylo dobrý, jsem najezená, dala jsem si to, co mám ráda, jen jsem k tomu přidala prostě víc třeba zeleniny a jsem spokojená. Takže to je taky takový další pravidlo, které mi prostě pomáhalo, že jsem vždycky věděla, že na tom talíři bude něco, na co se prostě můžu těšit. Pravidlo číslo 7. Jedla jsem intuitivně a nepoužívala jsem kalorické tabulky, ani jsem si nepočítala kalorie. Tohle je takový bod, který je nějaký pravidlo, věc, kterou když řeknu, tak se nad tím všichni jako hrozně pozastaví a jako říkají, jak jsi to teda dokázala, nebo jak jsi věděla, kolik máš jíst a tak. Věřte mi, že to vaše tělo je naprosto dokonalý a moc dobře ví, kolik potřebuje jíst, jen prostě hraje takovou, hlava si s ním hraje, je to taková hra jako kdo z koho. Ale čím díl na té cestě budete, tak se vám to bude stávat víc jako přirozený a budete vlastně vidět, kolik jako potřebujete sníst. Já jsem si vůbec nekladla nějaký limity na velikost té porce, prostě jsem si naložila tolik, abych byla syta, aby mě nehonila mlsna, abych nechodila do spíže prostě hledat nějaký dobroty nebo se něčím dojídat. Potřebovala jsem prostě se najíst a vědět, že ten žaludek je plnej a že prostě můžu jít v klidu normálně spát, do rána vydržím a budu se těšit na tu snídaní a zase na ten nový jako koloběh toho jídla. Ale ne, že prostě si dám porci, kterou bych měla, nějakou jako menší, poloviční, jenom ze surovin, který bych měla a potom vlastně celý večer, když budu koukat na televizi, tak budu přemýšlet nad tím, jako co bych si dala. Takže počítání kalorií je za mě úplný nesmysl, vychází to z nějakého laboratorního vědeckého prostředí, který prostě vůbec nemá nic společného se světem, ve kterým prostě všichni žijem. Takže to za mě nedává smysl ani zapisování do kalorických tabulek, protože vám to vezme hrozně moc energie, hrozně moc času a zbytečně vás to stresuje. Já vím, že spousta žen, dívek využívá ten program v telefonu nebo zapisuje tam. Já jsem ho používala jednou v životě, jako myslím, jedno období v životě, a to když mi byla diagnostikovaná cukrovka prvního typu, protože jsem opravdu potřebovala zjistit konkrétní potraviny nebo suroviny, kolik mají sacharidů, abych si dokázala tak nějak aspoň ty jídla poskládat a už to nemusela pořád do těch tabulek zadávat. Ale to byl jako asi jediný případ, kdy se mi to jako dávalo smysl, nebo kdy mi ty tabulky pomáhaly. Ale jinak jako pokud jste zdravý člověk, který nepotřebuje přesně vědět prostě gramy sacharidů v tom jídle, který si dáte na talíř, tak je to fakt nesmysl. Strávíte s tím hrozně moc času. Vypočítává to tam nějaký prostě, nechci říct, že nesmyslný, ale teda orientační množství sacharidů, tuků, bílkoviny, vlákniny, který máte sníst. Jak si to tam hraje teda i s pohybem, sportem a tak dál, dobrý jako v pořádku, ale většina žen má tendenci se trefit přesně do toho koláče, který se jim tam že objeví, jestli teda jsou ve 100% na těch bílkovinách, nebo jestli se musí ještě dojíst, jestli musí večer jít rychle ještě vypít prostě, já nevím, kefírový mlíko a takové věci. Je to nesmysl. To tělo vaše prostě nejlíp ví, jako jestli má hlad anebo nemá, anebo na co má chuť a prostě za mě je to opravdu jako hloupost a přísahám vám tady, že celý ty kila, těch 70 kilo se mi podařilo zhubnout jenom intuitivně, prostě tím, že jsem si na ten talíř dávala tolik, kolik to tělo potřebovalo a ono v průběhu toho času se samozřejmě ty porce měnily a i se jako zmenšovaly nebo se zvětšovala porce té zeleniny a méně třeba toho hodně jako vydatného na energii, prostě vydatného jídla. Ale nikdy mě nenapadlo prostě zjišťovat, kolik jsem dneska snědla jako vlákniny a jestli prostě teda musím ještě si dát, já nevím, čekankový syrup, který je plný vlákniny a nebo jestli ještě musím prostě sníst kotletu masa, protože mám málo bílkovin a tak dál. Za mě je tohle to prostě nesmysl, pokud ten hlad nemáte, tak prostě to jídlo do sebe necpete a pokud se vám zdá, že prostě vás tam mlsná honí, že byste si ještě po večeři něco chtěli dát, tak si prostě druhý den zvedněte trošku nebo zvětšte tu porci, kterou máte na talíři a uvidíte, že to určitě bude jako lepší.
Takže za mě nepočítat kalorie, nepoužívat kalorické tabulky, nezapisovat si nikam prostě přesně tady tyhle ty matematické vzorce a čísla a ty hodnoty a nechtít prostě naplnit nějaký grafik, který vám řekl program v telefonu. Spíš poslouchejte to svoje tělo, to, co mu dělá dobře. Nějaký potraviny třeba zjistíte, že pro vás vůbec nejsou, že sice máte rádi, ale potom se cítíte jako těžko a nebo prostě máte nafouklý břicho, nebo třeba máte průjem, nebo naopak máte zácpu, nebo se vám třeba blbě potom sportuje, to všechno ale vypozorujete vy, to za vás jako žádnej jiný člověk, ani systém, ani program, žádný tabulky prostě neudělají. Pravidlo číslo 8 tak trošku souvisí s tím, co jsem tady před chvilkou řekla a zní, že bez nějakého základního studia a pochopení jídla to prostě moc nejde. Já jsem byla na začátku úplně nepopsaný list papíru, jako možná jsem asi věděla, že teda jsou asi nějaký sacharidy, nějaký tuky, asi o nějaký vlákně, minerálech a bílkovinách, a tak jsem jako asi moc nevěděla. Prostě jsem rozlišovala jenom zdraví a nezdraví věci, a tím to pro mě skončilo. Ale samozřejmě nic není černobílý a ani jako strava a jídlo, potraviny takový prostě nejsou. A strašně moc mi pomohlo, protože já jsem se do toho opravdu pustila jako s plnou vervou, s plnou párou a chtěla jsem tomu porozumět a chtěla jsem jako to dělat správně, že jsem si začala docela dost studovat tady tyhle ty vazby a chtěla jsem rozumět vlastně potravinám. Chtěla jsem vědět, co jsou mikroživiny, makroživiny, kde najdu ty sacharidy, nebo proč mám jíst ty bílkoviny, proč se všichni bojí těch tuků, nebo co mi udělá vláknina. Jo, jakoby porozumět vlastně vůbec jako tomu, z čeho to jídlo se skládá, proč je dobrý třeba pořád držet ten poměr bílkovin a více jako manipulovat s těma tukama a sacharidama, že proč je špatně, když máte jídlo, který je prostě strašně, strašně moc náročný na sacharidy i tuky a dáte si ho prostě dvakrát denně a pak si dívíte, proč přibíráte. Co se stane, když si dám moc vlákniny, proč mám nafouklý břicho, jak by měl vypadat třeba nějaký ideální poměr surovin vlastně jako na tom talíři. To jsou věci, které vám strašně moc tuhletu cestu ulehčí. Já neříkám, že bez toho to nepůjde, ale hrozně vlastně těžko se vám bude jako nějak měnit ten stravovací návyk nebo vlastně ten váš životní styl, když pořádně nebudete vědět, jako vlastně, co tam jako chcete měnit, nebo jako co je teda to dobře, co tomu tělu pomůže a co je to špatně, co máte jako nechat být, máte přestat dělat a co třeba by bylo lepší jako omezit a tolik nejíst. Takže ona vám to zase potom rozšíří obzory, dá vám to takový jako větší rozhled nad tou stravou a nad tím, jak to tělo funguje. Tím jsem potom samozřejmě pokračovala, že jo? Když jsem tak nějak měla zmapovaný to jídlo, tak mě zajímaly třeba vitaminové doplňky, které jsem ale třeba já, to tady úplně klidně veřejně řeknu, vůbec neměla zmáknutý a vlastně se mi vůbec jako do nějaký té problematiky nepodařilo nějak dostat hlouběji. To dokázal teda až Ludvík, když jsme se poznali, tak mi vlastně ukázal, jaký nesmysly jsem v tom jako hledala a dělala. Takže třeba v téhle oblasti já jsem nedokázala proniknout až tak jako hluboko, ale jako je to přirozený. Potom se zajímáte o sport, o pohyb, nevím, co můžete udělat třeba prostě ještě víc, jaký třeba značky potravin jsou jako fajn, nebo dívat se víc na to složení, což je za mě taky jako hodně důležitý. Dělám to už teďka jako automaticky. Nikdy dřív jsem v obchodě nedělala to, že bych si vzala prostě kelímek jogurtu, otočila si a koukala jsem na něho, jako co tam teda je, co to znamená. Vlastně vůbec se mě ani nenapadlo přemýšlet nad tím, proč na nějakým jogurtu je napsaný 3,5% tuku a na nějakým 10 a proč na zakysané smetaně je, já si teďka nepamatuju ty čísla, jo, ale třeba 12 a ne nějaký 20. A po jaký teda jako mám šáhnout? Která je jako dobrá? Která je ta správná? Jo, jako tohle to jsou věci, které není prosím vás špatná a správná, jo, to vám bych jako odpověděla. Ale to jsou věci, které vlastně se vám budou strašně těžko měnit, pokud vlastně nebudete znát ani ten základ, to základní gro složení té stravy a toho vlastně jako, co to tělo potřebuje nebo z čeho se to vlastně jídlo jako skládá a co mu dělá dobře a co třeba úplně tak fajn jako není. Takže bez toho, aniž byste nevěděli, co jsou sacharidy, tuky, bílkoviny, vláknina, si myslím, že se moc jako dál nepohnete. Pravidlo číslo 9 zní plánovala jsem a pravidelně jsem jedla. Ono se možná může zdát, že to jsou dvě pravidla v jednom, ale není to úplně tak, oni spolu velmi, velmi úzce souvisí.
Mám pocit, že bez plánu to úplně jako nejde. Že bez plánu vlastně nejde nic moc v životě jako uskutečnit a udělat. A tady tohle to není výjimkou. Já jsem na sobě pozorovala, že pokud jsem nebyla pár kroků napřed, tak to vždycky sklouzlo prostě do něčeho jako špatného, do nějakého porušení toho stravovacího režimu, ve kterém už mi ale jako vlastně nebylo dobře. Já to nemyslím tak, že jsem jako trpěla a pak jsem teda sklouzla, že jsem si dala tu čokoládu a byla jsem spokojená. Já jsem už takhle jíst nechtěla, ale prostě děje se život, práce, já nevím, kamarádi, nějaký sociální prostě život, nějaký povinnosti a potom teda na konci i sport. A já jsem ne vždycky prostě měla přesně napsaný, co budu jíst, co musím koupit, často uvařit a ještě si to teda jako rozvrhnout a nachystat a krabičky, známe to. Takže to jsem věděla, že prostě bude špatný a že když budu hladová a nebudu mít vlastně to moje jídlo jako u sebe a připravený, tak to bude špatný. Jak jsem tady naznačila, tak já jsem teda jedla 5x denně, to znamená, že já jsem si, hodně jsem si chystala jako o víkendu, třeba na první polovinu týdne jídla, a potom třeba ve středu zase jakoby do konce týdne do pátku a víkendu jsem si zase jako jela to svoje dál, že jo. A věděla jsem, že vždycky potřebuji mít teda snídaně, nějakou malou svačinku, velký oběd, menší svačinu a velkou večeři. Pokud jsem věděla, co ten následující den budu jíst, věděla jsem, že to mám připravený, měla jsem to nachystaný v krabičkách, stačilo to jenom vzít a odejít, tak prostě tenhle plán mi vždycky vyšel, byla jsem spokojená, bylo to super, byla jsem najezená, neměla jsem hlad. Jakmile tenhle plán prostě nevyšel, navařeno nebylo, nakoupeno nebylo, nebo z jakýhokoliv důvodu jsem nedržela tady nějakou tu pravidelnost v těch jídlech, to, že jsem prostě nenechala to tělo totálně vyhladovět, tak vždycky prostě se něco pokazilo. Pro mě, jako já jsem typ člověka, který prostě nesnáší, když má hlad, když mám opravdu jako hlad a potřebuju se najíst a nemůžu, nebo nemám po ruce teda, co bych si mohla dát, tak jsem fakt jako nepříjemná a má to na mě jako velký dopad. Takže já, když jsem třeba věděla, já nevím, na mě třeba působí i to, bylo to tak i v té hubnoucí cestě i teď, že když třeba opravdu jako se nemůžu najíst, když chci, třeba teďka je to teda, když jsem s malým, nebo předtím, když jsem měla nějaký, nevím, výběrový pohovor v práci, nebo prostě fakt se to jako nehodilo a naobědvala jsem se třeba až hodně, hodně pozdě, kdy už ale jsem byla tak strašně hladová, že já jsem snědla ten oběd a vlastně jsem vůbec ani jako nevnímala, že jsem jako něco snědla a měla jsem hrozný tendence se dál jakoby dojídat. Fakt ten mozek úplně říkal, ale to bylo málo, dej si ještě a tam toto a toto a ochutnej a blablabla, ale najednou se to přehoupne a vy jste tak strašně prostě přežraní s prominutím. Máte výčitky, snědli jste něco, co byste normálně prostě nesnědli, že jo, jste zaplácení, vám těžko, prostě máte to tady v krku a říkáte si, tyjo, ty prase, jedno, zase si to prostě udělala. Takže za mě prostě plánovat a pravidelně jíst jsou dvě věci, které jsou strašně, strašně spolu úzce jako spojený, které spolu souvisí a je to taky hrozně moc prostě důležitý. Nemusíte jako vařit nějaký obrovský, časově náročný jako jídla, který vám zaberou půl dne, ale mít jako připraveno ten svůj jídelníček, ty jednotlivý svačinky, obědy, večeře, snídaně a tak je prostě super a moc vám to pomůže. No a dostáváme se na konec k pravidlu číslo 10. Schválně jsem si tohle pravidlo nechávala na závěr tohohle videa, protože se tak nějak jako oklikou vrátím k tomu začátku, tomu, že jsme v kuchyni v mém království a to pravidlo zní, vařila jsem si, musela jsem si vařit, bez toho to jako taky moc nešlo. Já vlastně ten začátek svojí cesty jsem pojala tak, že jsem změnila to jídlo, které jsem si mohla jako nachystat doma. To znamená, že jsem si chystala snídaně a večeře a obědy jsem měla normálně v práci nebo prostě ve škole, tam, kde jsem byla, tak ty, co tam jako vařili, když jsem v práci vždycky chodila do takový jídelny a snažila jsem se tam nějak jako vybírat jídlo, který pro mě bylo jako nejvíc přijatelný, řekněme, ale jako ten opravdický jako wow efekt a to nemyslím jenom jako na moji postavu, ale hlavně i na moji psychiku a na to, jak je, abych se jako cítila dobře, abych jako potěšila tu hlavu, ale i to tělo prostě nějakým dobrým jídlem, tak ten zlom nastal, když jsem si začala vlastně komplet vařit jakoby já sama.
To znamená, že jsem si do práce nosila právě i ty svačinky, i ty obědy. Věděla jsem, že to je něco, co mám ráda, co mi chutná, s čím jsem spokojená. Můj další velký problém byl to, pro někoho to možná bude znít jako zvláštně, ale mě ty porce prostě nestačily. Já když jsem se stravovala v restauracích nebo v těch jídelnách, jako já když jsem to viděla, já jsem zvyklá jíst třeba jednu tolik, fakt jako velký porce, abych byla jako v pohodě. A říkala jsem si, tyjo, tak já tady dodávám peníze a vlastně mi to ani úplně ne vždycky tolik chutná a ještě vlastně potom mám jako hlad, tak to nedává smysl. Takže já jsem opravdu v kuchyni prostála, to jsou jako stovky a stovky hodin, kdy já jsem si vždycky vařila jídlo na několik dnů. Pokud jste ty člověka, který mu to vadí, třeba 2-3 dny stejné jídlo, tak to změňte, protože se vám nebude chtít vařit každý den. Ale mě to nikdy nedělalo problém, takže já jsem si navařila jídlo fakt třeba na 2-3 dny, myslím třeba oběd. Večeři jsem vždycky měla jako čerstvou, to, co jsem si jako připravila, ten salát s něčím. A hodně jsem využívala to, že třeba na svačinu dopolední nebo odpolední jsem si dávala třeba skyr, jogurt nebo zakysanou smetanu, tvaroh a k tomu jsem si pekla vlastně nějaký takový buchty, řekněme, litý klasicky na plech, něco, co vám zabere miliardu času. Já jsem tomu třeba říkala jakože zdravý táč nebo zdravá tvarohová buchta, prostě... Asi mi to pomáhalo, jako si říkat, že to je zdravý, jo, ale bylo to normálně z klasický třeba špaldový mouky, byly tam vejce, mlíko, byl tam med, já jsem hodně používala med, nějaký tvaroh třeba, nevím, ořechy, kakao, prostě jako klasická nějaká jako litá buchta, ale ono, když si to vemete, jestli za ten den si dáte třeba kousek týhletý buchty jakože se skyrem a kávou ke svačině, anebo jestli jste byli zvyklí prostě sníst 2-3 margotky a bramburky, tak to udělá jako obrovský rozdíl. Takže vůbec jsem neměla nějaký pocit výčitek, jako že si to nesmím dát, ale věděla jsem tím, že jsem to měla už trošku jako zmapovaný a nastudovaný, že aby mě to víc jako zasytilo a aby byla víc v pohodě a nevidí to mě prostě cukr, takže k té buchtě si dám právě nějakou takovouhle jako bílkovinu ve formě třeba toho skyru nebo toho jogurtu nebo prostě tučního. Takže to mi fakt jako hrozně moc pomohlo. Vařit si, hledat si ty recepty, vymýšlet ty recepty, dělat si jídlo, který mě fakt jako chutná, na který si těším. To pro mě byla obrovská jako motivace a pomoc. Že já jsem třeba seděla dopoledne v kanceláři a už tam ťukala, že jo, nějaký ty papíry a ty výběrka a tohleto. A věděla jsem, že tam na mě v té lednici prostě čeká, já teďka nevím co, třeba miluju zapečený, já nevím, těstoviny nebo nuky se smetanou, s vajíčkem, třeba s nějakou, já nevím, šunkou, hráškem. Prostě to, když jsem věděla, že tam na mě čeká, tak jsem úplně měla hned hezčí den, takže asi tak. Vidíte, že jídlo miluju pořád. Takže vařila jsem si a dle mého názoru to bez toho prostě úplně nejde. Pro mě by třeba nebyla cesta ani si myslím, teda nevím, nikdy jsem to neskoušela, ale co vidím takhle na sítích, tak krabičková dieta. Mně přijde, že ta porce těch krabiček je prostě tak strašně malinká, ale až jako hrozně moc malinká, že jako to, co oni tam ukazují na oběd, tak nevím, třeba bych se z toho najedla, nevím, je to možný, ale jako vnímám to takhle, že pro mě opravdu nejlepší cesta byla to vaření. Tak jsme na konci tady toho mýho povídání, všech 10 pravidel jsem vám tady už řekla. Já se přiznám, že jich mám víc v telefonu, prostě jsem to sepisovala, jak mě to napadlo, tak jsem to tam psala, ale dle mýho názoru nemá cenu vás tady tím nějak jako zahltit. Chtěla jsem opravdu vyzvihnout těch 10, které pro mě byly zcela zásadní a které mi nejvíc na té mojí cestě pomohly. Doufám, že to pro vás bude mít přínos, že si z toho vezmete to svoje. Smyslem tohohle videa určitě není si všechny ty věci jako sepsat a dělat to přesně tak, jak jsem vám řekla, ale prostě zamyslet se nad tím, jestli to, že jste několikrát selhali, nebo to, že vám to třeba nejde, to, že se pořád točíte v nějakým začarovaným kruhu, jestli třeba nestojí za to nějaký to pravidlo, nějaký ten tip zkusit a pozvolna začít vlastně budovat ten život, jaký chcete mít, nebo dojít nějakého toho vysněného vizuálu, nebo lepšího zdraví, pokud jste třeba, nevím, diabetici druhého typu, nebo vás trápí nějaký zdravotní problémy, tak věřte mi, že to za to opravdu stojí. Já tady chci ještě říct jednu věc. Vlastně by to mohlo být takový jako 11. pravidlo, ale nechci to tak nazývat, takže to bude jenom takový jako dodatek k tomu všemu, co tady zaznělo. Já jsem většinu těch kil zhubla opravdu jenom stravou. Sport jsem přidala až na konci svojí cesty, řekla bych, že opravdu 80-90% toho úspěchu bylo to jídlo.
to, že jsem si to dobře nastavila v hlavě, netlačila jsem na sebe, věnovala jsem tomu ten čas, energii, finance, prostě nebudem si nic nalhávat, jako není to sranda. A to, že jsem jakoby poslouchala to svoje tělo a jedla jsem tak, jak ono jako si přálo vlastně celou dobu, jen já jsem to asi nechtěla slyšet nebo neviděla, nevím, prostě jsem dělala jakože nic. Takže není potřeba, abyste podávali nějaký obrovský sportovní výkony, nebo že byste si mysleli, že bez sportu a velkého pohybu jako nezubnete, tak to určitě není. Ale pokud vám můžu radit, tak přidat nějaký přirozený pohyb je obrovský benefit. A to nemyslím ani tak z důvodu jako nějakého hubnutí nebo toho vašeho těla, ale hlavně z důvodu vlastně vašeho myšlení a vaší psychiky. Zjistila jsem, když jsem potom sport přidala, že mi to hrozně moc pomáhá jako psychicky a že mi to zase umožňuje jít s větším klidem, pohodě a bez stresu na té mojí cestě dál. To, že jsem šla do fitka, tam jsem prostě vybila tu svoji energii, získala jsem endorfiny, nebo jsem si šla zaběhat. To, že jsem šla na procházku, vůbec není potřeba, abyste zvedali nějaký těžký váhy nebo podávali nějaký obrovský sportovní výkony a začali trénovat na maraton. To po vás jako nikdo nechce. Ale tak běžte s rodinou na procházku, nebo si běžte zaplavat, běžte třeba popoběhnout s kamarádkou nebo svižnou chůzí někam, nebo jestli sníte o nějaký skupinový lekci, tak běžte si zatancovat na nějaký, nevím, na zumbu, zajděte si na pilates, na jogu, protáhnout se. Nedělejte to ale s cílem toho, jako, že tam zhubnete, nebo že prostě to tělo se smrskne, ale dělejte to hlavně kvůli sobě a té svojí psychice, protože to byl ten největší benefit sportu, který já jsem vlastně jako pozorovala. Tak jo. Asi opravdu všem. Pokud budete mít jakýkoliv otázky, jestli vám třeba nebylo něco jasného, co tedy říkám, nebo byste to chtěli víc jako rozvést, mohla bych vám na to nějak odpovědět, tak mi určitě dejte vědět dolů do komentářů. Já tady s váma moc ráda komunikuju, takže vám tam co nejdřív to půjde odpovím. No a jak říkám, no, většina úspěchů vznikla tady a tady. Já vám moc držím palce na té vaší cestě. Věřte mi, že moc dobře rozumím, jak se cítíte, jak ten začátek je těžký, protože já na té pomyslné startovací čáře stojím zase znovu. Ale nenechte se odradit, ani jestli se vám okolí směje, nebo tomu nerozumí, nebo vám říkají, ty jo, zas to nedokážeš, ty jo, to už tady bylo tisíckrát. Jo, možná to tady bylo tisíckrát. Ale teď nastává ten čas, kdy to dotáhnete do toho cíle a kdy se vám to povede. Protože jde přece o vás. Mějte se krásně a já se na vás budu moc těšit příště. Ahoj.